Městské muzeum Česká Třebová si pro návštěvníky připravilo výstavu s názvem Naši výborníci. Je věnována známým osobnostem politické i kulturní scény 19. a 20. století. Jedna z místností je věnována převážně známým spisovatelům. Například zde uvidíte bystu Boženy Němcové či Jaroslava Vrchlického. V další místnosti převažují stvárnění našich bývalých prezidentů, jako je Tomáš Garrigue Masaryk, Edvard Beneš nebo Antonín Novotný. A známé nejsou jen vyobrazené osobnosti, ale v některých případech také autoři těchto děl. Několik jich vytvořil Maximilián Švabinský. Máme tady například bystu nebo podobiznu Bedřicha Smetany přímo z ruky velkého Jana Štursy. Jedna z místností je věnována osobnostem z České Třebové. Na jednom z obrazů je namalován zakladatel a správce městského muzea Jan Tykač. Na dalším téměř v životní velikosti Gustav Habermann. Významný českotřebovský rodák, který se vlastně dopracoval celostátní, celonárodní politické pozice. Vystavená díla pochází převážně ze sbírek Českotřebovského muzea. Další exponáty, které jsme si vypůjčili v Národním muzeu, v Regionální muzeum v Litomyšli, od muzea Pošt, dále potom třeba z vlastivědného muzea ve Slaném i od soukromých půjčitelů. Máme tady bysty ze sádry, z kovu, spálené i nepálené hlíny. Pokud se týče těch technik dvojrozměrných, máme tady reprezentovanou olejomalbu, kresbu tuškou a potom několik grafických technik. Technicky zajímavý je trojportrét tří prezidentů. Princip fungování takového díla si můžete vyzkoušet na vlastní kůži. Kromě vlastní výstavy tady je pro návštěvníky připravena taková malá tvůrčí dílna, kde si mohou moci vyzkoušet různé aktivity. Na výstavu Naši výborníci se můžete přijít podívat až do 28. května.